fantastiques. Kde vložíš mince? Dneska ne, kamaráde! Co to má znamenat? Die Fräuleins auf dem Mittelschmerz! Sniper, Pokémon, ty jsi sniper. Tady týpek Bruce Lee. Nádhera, tyjo, krása. Show me again. Nice, very nice. Cool. To je krásný. Nádhera. No, dobrý. Už nemaj. Incoming!
strašný jatka. Strašný jatka. A zabiješ ho, normálně, přijdeš k němu a zabiješ ho, prostě normálně, na fajku u něj a zabiješ ho, tady vlevo jsou, na spole. Kam jdeš? Proč před ním couváš? A jaké k němu přijdu, normálně, ne, prostě. Easy, ne, to je normálně. Close can spy check, fucking retards, tyjo. It's true. Já bych potřeba ještě jeden teleport. Spy! Sentry ahead! Jak se daří? Děkuji, prosadím dobře.
High Scout. Be very, very quiet. I'm hunting rabbits. Oh,
put this... Today, I am a god! Я нахожу. Okay.
Pojď, půjď sem. Spušť. Hej, proč tady nikdo mi nepomůže pušovat ten vozík, já to nepochopím. Jako, fakt ne. Do prčic! Push your car, guys! Go, go, go! Stačí se ho dotknout, stačí se ho dotknout, toho vozejku, vozejku. Zabije, jsou u tebe. Já vemu médiu, ne, máme médiu. The one guy says we should use Skype. I don't know.
I think the voice chat is there to talk with someone else. Ježišmarja, to si taky muknu. I don't even know these two people. Yeah, the more beautiful people. Kolik je hodin? Bláho. 3:10. Logi. Říkala ze začátku, že si čumáky rozdůl.